Dobré ráno, tak dneska jdeme k vodopádu, který našla Verča na Instagramu. Akorát nevíme přesně, kudy se tam dostat. Tak to tady zkusíme takhle jednou stezkou, která si myslíme, že je správná. Tak uvidíme. A tenhle vodopád je prej vysoký 30 metrů a mnoho turistů o tom prej zatím neví, takže bychom tam měli být. Doufám, že tam budeme úplně sami. A je to první místo, co našla Verča na Instagramu. Nebo druhý? Co bylo první? Jo, kráter Kerryho vlastně, jo, před 2 dny. Si pamatuju, tak to jsem zvědavý, jaký to bude. A my se musíme nejdřív dostat někudy. My jsme se tady shodou okolností dostali do muzea tradičních islandských baráčků. Tam takhle vpravo byla škola. A potom tamhle ten kostelík, ten je postavený ze dřeva, který sem naplavilo moře. Do toho areálu se normálně platí vstupní a my jsme se sem takhle přivandrovali lesem. Zatím to vypadá, že tam žádný jiní lidi nejsou, jenom my. Ještě jsme zatím nikoho nepotkali, tak uvidíme. Tak ono je brzo ráno, brzo. Kolik je? 11:30, no tak. No ale jak jsem říkal, o tomhle vodopádu zase neví tolik lidí, protože všichni jezdí tady na ten Selya Landsfos a na ten Skogafos, který jsou nedaleko. A tady ten je ukrytý takhle v horách. Jako příroda na Islandu je fakt ta nejhezčí, co jsem kdy viděl. To jako jednoznačně. A tamhle to je kvůli čemu jsme sem šli. Tady to je tak nádherný, ale my jsme tady úplně sami, tady nikdo není. To je mozec. Tyjo, z toho dronu, jak to vypadá krásně, že? Tyjo, ta řeka. Tak a teď okamžik pravdy. Na tohle normálně nejste připravený. Hele. Ty bláho. Hele. To je síla, jak se rozbíjí o ty kameny. A ono se dá dokonce jít i za něj. Tak i přesto, že jsme na Jižním Islandu a všechny tady ty vodopády a všechny ty místa, které tady všichni navštěvují, tak jsou strašně turistický, jsou hodně známí a je tam vždycky hodně lidí. Ale pořád tady jsou takhle místa, o kterých neví tolik lidí nebo téměř nikdo. A nejsou v žádných brožurách, nejsou v žádných knížkách a lidi to prostě musí najít. Buď to z fleku, anebo si přes Instagram, tak jak to našla Verča. Tohle je bomba. Jako takovýhle místa mě dělají tak šťastným a prostě ještě, že jsme tady takhle sami. To je neuvěřitelný prostě úplně. To je taková nádhera, to si neumíte ani představit. Já nebudu ani říkat název, nebudu to psát ani na Instagram, protože tohle by mělo být takhle schovaný a ty lidi by se to měli najít sami, pokud se někdo chce. Neuvěřitelný. Hele. My jdeme teďka zpátky k autu, jelikož jsme tady strávili asi už hodinu focením a točením a jedeme na další místa. Já jsem našla a den zrealizoval. Krásný, co? To krásný. Tamhle je furt zádu vidět ještě. Jsi našla hezky. Jdeme na letadlo. A takovouhle planinou. Tak a po 4 kilometrech už jsme skoro tam. Tamhle před náma už to je vidět. A tohle letadlo bylo letadlo amerických válečných sil nebo americké armády, který tady ztroskotalo a všichni ty cestující vlastně přežili. Jsem přijela skupina na 4 školkách, my jsme tady byli úplně sami zase. Co ty? Líbí? Líbí. No teda. My se jdeme podívat ještě tady na vlny, protože tady jsou ještě větší vlny než normálně na Havajských ostrovech. A je to tady kousek od toho letadla už jenom, který je dámhle vzadu za náma. A takhle vypadá ta krajina kolem. Nikde nic, prostě jenom takhle prostě černá pláž. A vzadu, úplně vzadu jsou hory. Já nevím, jestli to je teďka vidět, ale tamhle vzadu, jak jsou ty hory, tak tam to je nějakých 7 kilometrů a tam až kdysi šahalo moře. Tyjo. A teďka je až tady takhle vzadu. My jsme dorazili na černou pláž a tady kilometry a kilometry, prostě nikde nic není. Dokázali představit, jak tady jsou veliký vlny. To je něco, to má tebogrodání, jak tebogrodí, to je tak veliký. Ale... Tak my to tady balíme, jdeme zpátky k autu, což je asi hodina, hodina a půl. Ještě půjdeme kolem letadla se tam podívat, ale teď už to vidím tady moc, že tam je plno lidí. Ale tohle stálo za to teda dneska. Nádhera. Tyjo. Já nemám ani slova tady na ty místa. Jak se dneska líbí? Na to, že mělo být nejhorší počasí dneska, tak nevím, no, na to, že svítí sluníčko už. Po 2,5 hodinách jsme zpátky u auta. Tyjo, to byla štreka. Tak a tohle je naše momentální situace, my jsme zpátky na hotelu a venku to vypadá takhle. Prší tolik, že, nebo pršelo doteďka tolik, že už nemá cenu ani někam jezdit, protože zítra jdem tamhle takhle dozadu do Víku a na černou pláž Rainsfjara. A vlastně všechno budeme dělat až zítra. Zatím čau.